Ahoj, já jsem Xero, vítám vás po nějaký době, po trošku delší době, dalšího komentovaného replay, u dalšího videa. Tentokrát to bude se strojem VZ-111-5A, relativně novej, desítkovej, čínský těžký kolektor. Já jsem se koupil po tom, co jsem tu hru půl roku od ledna nehrál, a myslím si, že není lepší replay, kterým bych vám tak nějak oznámil svůj návrat, jak už na YouTube, tak primárně, opakuju, primárně na Twitch. Je to teda s tímhletím desítkovým Číňanem na pouštní mapě. Tenhle ten tank, kdybyste o něm chtěli slyšet víc, možná se dočkáte videa, jako recenze, nebo nějakýho ještě replay k tomuhle tanku, ale budu ho určitě hrát na streamu. Takže kdybyste se chtěli připodívat na stream, kde bude většina mé tvorby, jako tomu bylo doposud, než jsem si dal teďka půlroční pauzičku. Hnedka první odkaz v popisu videa twitch.tv/xerogavejas, budu teďka streamovat docela pravidelně, takže určitě můžete přijít pokecat, pokud chcete vidět právě 5Ačko v akci. Tohleto bude, je to hodně dobrá bitva. Byla to třicátá bitva s tímhle tankem. Potom to se myslím brutálně nedařilo, ale tahle ta bitva, musím zaklepat, to zlomila. Já se o tom tanku nebudu úplně nějak moc extrémně mluvit, to si nechám případně do té recenze, ať se neopakuju. Spíš se budu věnovat komentáři té bitvy. Takže já tady hraju opatrně na heavinách. Dal jsem si tady nějaký rány do té 5-7 heaviny, ta první rán byla nějakých 540, ono jak má to dělo 460 alfu, tak ty high roly jsou fakt úplně nádherný. No a teďka tadyhle právě nastal čas, kdy já jsem si řekl, že tu 5-7 heaviny musíme pushnout, protože ty naše tanky, ta naše S-tovka za náma prostě nic nedělala, stála tam prostě čumí tady. Tím pádem já jsem tady byl trošku agresivní, našel jsem si ránu tady do té 1-4. A pušuju tu 5-7 heavenu s tím, že prostě se nechám trefit, nemůžu s tím nic dělat. Ale aspoň jsem inicioval ty tanky za mnou, aby jeli. By the way, super Pershing v desítkách. Jo, určitě. To chcete hrát. 5-7 heavenu jsme teda vyřešili. A pušujeme teda, nebo já tady se dostanu. Tady jsem se ještě našel pěknou ránu na wafly. Ale já se posunu teďka tady pod most, taková hodně v pohodě pozice, pokud právě ty jejich tanky hrajou ne úplně daleko v poušti, ale na kraji té pouště a dovolí vám je takhle farmit. Objevil se tady stokový Conqueror, on je neprobil, ale dal mi bohužel ránu ta wafle. Já jsem tam našel nádherný héčko do Projeta za 600. Pořád to byl low roll, 600 alfa, ale to je asi úplně jedno. No a už mám 3500 damage a to je pořád 6 tanků naživu na každý straně. Takže já tady tak nějak čekám, co se bude dít, co ta naše estovka s tím STčkem budou dělat. No a říkám si, že budu muset vyvinout nějaký asi tlak trošku, protože ti naši hrajou hrozně pasivně a v podstatě už tady minutu a půl stojíme na jednom místě, nepadají žádný rány, žádný killy. Tadyhle krásný snapshot za 545 do toho Projeta. Dopředu říkám disclaimer, tato bitva je reklama na štěstí s tímhletím tankem. Je to reklama na štěstí, ale myslím si, že až to video dokoukáte, tak nebudete litovat, že jste ho dokoukali. Jede tady na mě 1-4, dávám opět krásný roll za 500, on mě bouncuje. Ten tank, to pětáčko má armor, ale rozhodně se na to nedá spolíhat. Armorově to je rozhodně horší, je 7. Ale má to dělo, je hodně v pohodě. Na kratší vzdálenosti, na delší vzdálenosti, jako taky může fungovat. Na to jsem bohužel dostal hloupě přes budku, ale dal jsem vykřičník. Za 575, to jsou jako krásné roly. Na delší vzdálenosti taky funguje, ale je to prostě jenom čínský dělo, je to dělo na heavině, má to dlouhý aim time, není to moc přesný, takže fakt nejlíp funguje takhle na střední vzdálenosti a tato bitva je fakt jako ukázková
bitva, kde je ten tank prostě úplně, úplně strašně silný. Tady tenhle ten snapshot do toho Sheridana jsem, teda ne snapshot, no on to byl snapshot, ale ten blind do toho Sheridana trfil a prošel, na to je nutno myslet. Mám už 5600 damage, dávám tady ránu Lightovi, ten Light zabil to STčko, já jsem teďka na ránu od toho Lighta, vůbec se mi to nelíbí, ale zatím vyhráváme, už se mi ukazuje na damage markeru 6100 damage, máme naživu 3 tanky, super péro a tamhle E50 na ránu. E50 na ránu nám umírá, náš Bob Viking, no já si teďka říkám, že OK, toho Sheridana mám na roll, nebo na ránu, tady ho bohužel jako fakt smolně bouncnu do věže. Ten super pershing má teoreticky, teda jo, ten super pershing má teoreticky toho Lighta na ránu. Že Sheridan nám zabil toho Lighta a aktuálně se nacházím v 1v2 situaci. S 350 HPčkama proti Lightovi, jedný z asi nejlepší devítce na otevřený mapě, a jakože tohle je otevřená mapa. A proti Sheridanovi, což je prostě Sheridan, jako to... Jakže v tuhle tu chvíli Light mě bouncnul, byla klika. V tuhle tu chvíli jsem si říkal, no tak to je úplně jako nemám šance vyhrát. Light misnul. Já pušu Sheridana, dal jsem mu 424 low roll. A v moment, kdy na mě poslal tu raketu, no tak já jsem myslel, že jsem mrtvý. Já bych byl tak hrozně naštvaný. Naštěstí od mě bouncnul tou raketou. A tím jak jel, tak jsem u mě zdramoval. Takže já najednou, a ještě jsem dostal low roll od toho Lighta, místo, on má alfu 350, já jsem měl 350 HPček, on mi dal 321, nechal mi 29 HP. Měl jsem hodně velký štěstí, on mohl klidně střílet heše, mohl by mě zabít na tu prdel. Ale podařilo se mi zabít Sheridana a tady se teďka opatrně koukám, kde bude ten Light. Light je tady, vyšel snapshot, zabím Lighta. Securuju svůj třetí kill, na damage markeru je 6670, ale s tím blindshotem do toho, Sheridana jsme se přehoupli přes 7000. Takže 30. bitva s touhletou mašinou, 7167 damage. Bylo to M-ko, byla to velká ráže, byl to spojenec, byla to ocelovka, skoro 18 base expů, skoro 200 000. Ten, skoro 200 000 výdělek. 136 hrubýho, takže to je jako hodně pěkný. Tadyhle týmová tabulka, ta naše četa, nevím, takhle jako nehrajte, prosím. Takhle jako čety ne, devítky, osmičky, Takže si troufám říct, že jsem tomu našemu týmu vyhrál tu bitvu. Ten enemácký Light, kdyby mě zabil, tak mohl mít taky hodně pěknou hru. A on jako měl pěknou hru, ale měl by ještě o něco lepší hru. Co se týče detailních statistik. Tady je pěkná ta efektivita střelby. Jinak tohle to není normální. To dělo je fakt, ono trolí, ono netrefuje, ono prostě bouncujete. Ale když se nad váma slitují všichni svatí a máte jako takovouhle efektivitu, tak s tou alfou, plus ještě viděli jste ty roly v té bitvě, ten tank dává prostě 500 pade. A není to tak jako výjimečný, což s reloadem 10,6, 7 vteřiny, tam mám já, není tak hrozný. Tak s touhletou efektivitou střelby jdou pak takovýhle výsledky. 15 assist damage, nic nějak asi úplně zajímavého. A tohleto teda by bylo moje uvítací video po půlroční pauze. Doufám, že jsem aspoň některý z vás navnadil na moji další budoucí tvorbu, která, jak jsem již říkal na začátku videa, bude jak tady na YouTube, tak převážně na Twitchi, twitch.tv/xerogaveasus, první odkaz v popisku, rozhodně tam naběhněte, dejte follow a uvidíme se určitě někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc hezky, děkuju vám za trpělivost, ovšem moje situace si žádala tuhletu prodlevu dlouhou. Moc krát děkuji, že jste zůstali tady se mnou, ti, co jste zůstali. Mějte se fajn a uvidíme se někdy příště. Ahoj.